Tady článek. navrhu střelit starostu do hlavy. Youtuber Mike, Mike, Mike Pán je recidivista. Míří za mříže. na vězení. Nejprve proslul jako tvůrce videí. Na nich, na nich, špáchá přestupky a uráží policisty. Hele, tenhle začátek Mike Pána byl jako relativně zajímavý, protože když Mike Pán začínal, tak ty videa spočívaly hlavně v tom, že on si dělal prostě srandu toho, že nějací policajti byli prostě mimo a nevěděli, co dělají. Jo, a bylo to zajímavý, protože tam kolikrát fakt byli zachyceni policajti, co třeba zneužívají svých práv a vyloženě to spíš jako vypadalo, že ty videa dělá jako k dobru. Ale potom, co jako Mikeovi už ten content začal docházet a ta poptávka po tom byla větší a větší, tak ono se to spíš změnilo do toho, že Mike je pán, ty videa začal dělat převážně kvůli tomu, aby ty policajty v těch videích začal šikanovat, i když jako nic špatně prostě nedělají. A dělají prostě jenom svou práci a dělali ještě k tomu dobře, jo. A to je ten bod, kde jako většina lidí se proti Mikeovi otočila a řekla si, hele, to je f Jasný, jsou tady pořád individua, To prostě Majka obdivujou, říkají si ty vole, to je fakt pán, šikanuje policajty, to je absolutně crazy. Ale už to definitivně není takový, jaký to bylo, když začínal, protože tehdy to mělo aspoň jako nějakou pointu, jo, reálně. Pozornost poté té Mikael Oganesa, Oganesian, Jan, má zajímavý příjmení, sesonul na úředníky, či představitele městských samozpráv. Některá jeho videa sociál, na sociálních sítích zasáhly stovky tisíc diváků, to je pravda. Jak ale aktuálně se zjistilo, Oganesian, už jsem to přečtul, je několikrát trestný recidivis, re, reci, recidivista. Podle posledního nepravomocného rozsudku má jít do vězení. Takže to ještě není na 100% potvrzený, z toho co chápu, ale... Je to jako na té cestě, že spíš to vypadá, že jako půjde. Z to chápu dobře, jo, klidně mě opravte, pokud to mám špatně. Musím mu to ještě potvrdit, asi se odvolal. Jo, já to tak taky nějak chápu, no. 25-letého youtubera, znali jeho fanoušci pod jmény Mike je pán. Mike pán, případně Mike Oganesian, <laughs> já to vždycky rozesně, je tam představovat, že to čtu. Kromě sociální sítě YouTube vystavoval svá videa na Facebooku. Lol, představ si tvořit jakýkoliv obsah na Facebooku v roce 2022. Nebo streamovací službě Twitch. Jo, to je pravda! On vlastně Mike nějakou dobu erpil na Twitchi, ne? Já nevím, jestli furt to dělá nebo ne, ale já vím, že já jsem o párkrát viděl, že reálně dělal RP na Twitchi. To ty vole, to je jako pík obsahu, fakt že jo. Přistihnout zástupce veřejné moci při porušení zákona a jejich domělé přestupky dokumentoval v situacích, které sám, které sám incesoval. Inscenoval. Jo, ale tady je problém ten, že potom už to začal dělat záměrně a vyloženě ty policajty jenom bejtil prostě na tom, že záměrně vyvolával nějaký problém. a snažil se jich tam nachytat na nějakých blbostech, jo. Myslíte, že vám policie pomůže? že od rána naháníte? Měl byste jim povědět o jiných kauzách? Loni na jaře SMS právou starostovi Jaroslavu Najmanovi z Velkých Hamrů na Jablonecku. Žádal ho tím o rozhovor, při kterém se chtěl ptát na starostovi údajné černé stavby a dodávku tepla obci. Vzájemná konfrontace podle zjištění aktuálně.cz vyústila v trestní kauzu. OK, To jako šlo from 0 to 100 real fucking quick. Vůli níž má nyní Oganesian, na tom, na tom musím přečít tak čtyřikrát, už to mám pamatovat. Oganesian, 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 dobrý. Nakročeno za mříže. Za nebezpečné vyhrožování ho letos v červnu potrestal okresní soud v Jablonci nad Nisou dvěma lety vězení. Jo, z toho, co teď teda chápu, jak on se ještě odvolal teďka, jo, takže má jako ještě nějakou šanci, že ho tam jako bráně nepošlo pro youtubera to byl už několikátý kriminální případ, ale to bylo jako nejdál, co se Mike jako dostal tady v tomhle. Jako nejdál, co se dostal, tak bylo, že měl nějakou pokutu, ne? Jako nešel ještě na tvrdo, jako byl třeba na záchytce, myslím, ale nešel jako na tvrdo sedět za nic. Kváně zjistilo o jeho trestné minulosti podrob... Jo, o jeho trestné minulosti podrobnosti. Jsem psychopat. Tarastovi Najmanovi adresoval Mike e-mail, který nazval jako doznání. Sepsalo kvůli zmíněným údajně podezřelým Dodávkám energii obci. Tady byl někdo. Sus. Podezřelé dodávky? Hovno. Kromě jiných skutečností v něm uvedl, že je zoufalý a zároveň namotivovaný starostovi za jeho činy strašlivě ublížit. Stojí v obžalově, již soud vyhověl. To už je jako ty vole, to už je jako hodně špatný, jo? když tohle prostě reálně prostě napíšeš někomu, to jako ty vole. Má jako e-mail tři dny poté, co starostu užádal o zmíněný rozhovor. O sobě napsal, že je psychopat a nejvyšším představiteli obce vyhrožoval, je ochoten jej omezit na osobní svobodě sám. Dále v podání uvedl, že by policie měla jednat a potenciálnímu zpracovateli policie České republiky doporučuje využít jednu z možností střelit starostu do hlavy. GTAčku samozřejmě, GTAčku, GTAčku, GTAčku. Ono, že on, když tady tohle napíšeš, tak prostě si jako řekneš, že hele, to asi jako není nejrozumnější psát, jo, ale prostě Mike... Mike je pád, no, ty vole, co? Jako, co k tomu říct, ty vole? Chat, teďka důležitá část, OK. Rozsudek zatím není pravomocný. YouTuber se proti němu odvolal. Pokud jej vyšší instance potvrdí, Mike půjde za mříže. Příč byl s odvoláním předložen ke krajskému soudu v ústí nad labem. Aha. Pobočce v Liberci. Potvrdil aktuálně Jaroslav Kněr. Incidenty se strážníky vkladně. Mike je přitížilo že byl v podmínce. Jo, to je možný no, že byl v podmínce ještě předtím. Zaklizí pouhá dva měsíce před diabolenským verdiktem. Krajský soud v Praze mu pravomocně vyměřil tři roky vězení. Se zkušební lhůtou čtyř let, pokud u 30 tisíc korun a dvouletý zákaz řídit auto. <laughs> no jistě, tam přichází na řadu elektrokoloběžky. Trest padl za jeho jednání vůči strážníkům v kladně. Byl uznán vinným? no jasný. Tady zase nějaká prostě šikána policajtů, která šla jako prostě přes hranu. Mm -mm. Natočili dvě videa s mějšími strážníky. Scénář byl stejný, jako když v předchozích letech natáčel městské policisty v Praze. Vyvolat konfrontaci a snažit se nachytat při porušení předpisů. Urážky a vybržďování. První kladenský hlídce nejprve přelepil registrační značku. Drobné trolení, takový předkvapení udělal. Ty se rozjela, vyrazili za ní. Maj na strážníky s megafonem křičel, ať zastaví. Poté je předjeli a zablokovali jim cestu. Youtuber jednomu z nich řekl, že kvůli zakryté značce dostane pokutu. Přestíral nález Marihuany, kterou se svým komplicem předtím do auta podstrčili. Kámo, to jsou úplně trotlové. My no prostě udělaj tuhle píč. A během toho se ještě natočej a daj to na YouTube. To jsou úplně trotlové, prostě to není ani možný. Jako jak si prostě můžeš myslet, že ti tohle reálně projde? Vole, to je úplně mimo kurva. Opakovaně verbálně napadl, že nejsou normální, že jsou ostudou a arrogantní. Hele, jako, kdyby tohle udělal někdo mě, tak jako asi taky budu drobně arrogantní, jo, ty vole. Na adresu strážníka sdělil, že se zbláznil, že jeden takový člověk skurví jméno celému sboru. Opakovaně naškl tohoto strážníka, že si schválně přilepl značů služebního vozidla, aby nemusel hradit parkovné, popisuje Píšmarja, ty taký debil, to není možný. Jo, aha, tady jsou vypsaný uh, soudy, co trestaly youtubera. 1. června, jo, to jsou ty dva roky, potom tři roky podmíněné, jo, jo to je to, co nám psali, potom zamaření výkonů, díky pomluvy a nějaký skutky, vydírání a zase pomluva. Kámo, ten sápek za dva roky, za dva roky dokázal získat, tři, čtyři, pět, šest, sedm, sedmkrát se za dva roky dostal do problému se zákonem, jako vyloženě grind prostě, on, Mike je pán, vyloženě dělá speedrun do vězení, kámo, on bez prdele prostě dělá speedrun any percentage do vězení, to je neuvěřitelný, jo, a no tady jsou pak nějaký věci bokem, jo, tady jsou potom konkrétně rozepsaný tyho přestupky, co měl já se nebudu pročítat celý, že by to bylo dost dlouho, ale jako zajímavý no, ty vole. Jako hele, já nikomu nepřeju nic špatného, ale jako myslím, že se shodneme všichni, že to, že by měl Mikey sedět, by bylo jako jedině fair. Jo, on už jako těch věcí udělal špatně tolik, že si myslím, že už nám za ty předešly přestupky by měl jít sedět jako už dávno. Jo, takže jako hele, ona to spíš podle mě byla otázka času, vím, že se tomu jednou jako přiblížil. Teďka to vypadá, že by ho to jako po nějaké době jako dohnalo reálně no, což jako že zajímavý ty vole. Zajímavý, ale alespoň si myslím, že by to mohlo sloužit jako příklad, jako fakt příklad pro jiný ostatní idioty. Jo, co by prostě měli podobný nápady, tak by to, tak by to mohlo jít jako příkladem, že hele, prostě blbý keci. A, a to, že reálně prostě děláš idiota na internetu tím, že vyhrožuješ a děláš tyhle tak se reálně můžeš dostat do podobného průsedu prostě.